Vážené studentky, vážení studenti, vítám vás již u 12. lekce z předmětu Úvod do GIS. Jedná se o lekci poslední, protože příště tu 13. lekci ta bude věnovaná psaní zápočtové písemky. Dnes si probereme několik bodů. Je to zaprvé vizualizace a tvorba výstupů, což je skupina těch posledních činností, které se v GIS vykonávají. Říkali jsme si, že v GIS sbíráme data, potom je zpracováváme, analyzujeme a následně je tedy vizualizujeme a tím způsobem komunikujeme s uživatelem. To znamená, ta vizualizace je pro nás v podstatě velice důležitá vzhledem k tomu, že nám umožní prodat výsledky té naší práce. Až si projdeme vizualizaci a tvorbu výstupů, řekneme si něco o implementaci GIS projektu. O nasazení teda softwaru GIS pro účely vyřešení nějakého problému, nasazení GIS do organizace a tak dále. Nečekám, že po těchto krátkých 10-15 minutách povídání o implementaci GIS budete schopni jít a sami GIS někde ve firemním prostředí nasadit, ale až budete do práce, tak se třeba stanete součástí týmu, který GIS bude nasazovat a myslím si, že tyto informace se vám mohou hodit. Nakonec věnujeme ještě pár minut informacím o tom, co se v současné době děje v geovědách a v GISech tedy nového. Podíváme se na to z hlediska dat, hardwareu i softwaru. Pojďme začít tou vizualizací, jak už jsem zmiňoval. Je to ten poslední typ základních operací, které se v GIS vykonávají z hlediska toho členění na jednotlivé funkční komponenty GIS, které jsme si zmiňovali, které nás provázelo vlastně tou druhou částí semestru. Vizualizace slouží proto, abyste ta digitální data převedli v podstatě zpátky do analogové člověku čitelné formy. A to ať už na monitoru, kde potom ten člověk je schopen to přijmout, nebo potom přímo na nějaké tiskárně. My se tady nebudeme povídat o tom, jak má ta vizualizace správně vypadat z hlediska kartografických pravidel, z hlediska pravidel estetických a psychologických, to znamená tak, aby ten uživatel data interpretoval tak, jak chceme my. To má na starosti tematická kartografie a další předměty. My se podíváme na ty technické aspekty té vizualizace. Samozřejmě, že nejčastěji asi budete vizualizovat nějakou mapu, případně tedy nějaký prostor, ve kterém zobrazujete geografická data, protože když se koukáte na to datové pole v GIS, tak se z hlediska definice přímo o mapu nejedná, protože vám chybí v tu chvíli legenda, může tam chybět měřítko, není tam kompozice mapy a tak dále. To znamená, mapou ten výstup z GIS není, ale v podstatě tedy z hlediska toho obsahu je jí velice podobný. Takže budeme mluvit dále pro zjednodušení o mapě. Co můžeme dělat? Můžeme v GIS s výhodou oproti klasické tvorbě map mít jedna data a z nich vytvářet různé výstupy, různé mapy. GIS nám umožní většinou tedy nějaké základní kartogramy a kartodiagramy udělat už v uživatelském rozhraní. Je pravda, že pro složitější techniky tematické kartografie často je nutné instalovat různé rozšíření, různé pluginy, ale dají se na internetu najít. Můžeme samozřejmě krom těch map vyhodnotit, nebo pro zobrazení v těch mapách vlastně i můžeme statisticky zpracovávat nějaké atributové vlastnosti. Tohle se v podstatě vlastně týká té přípravy pro tvorbu výsledné mapy a tím pádem můžeme mluvit i o tom zpracování dat nebo o těch
statistických analýzách, o kterých jsme mluvili minule. Co můžeme dále? Můžeme využít s výhodou možností automatického generování legendy. Za legendu se dá považovat už i vlastně ta tabulka vrstev, kterou tam máte. Nicméně připravujete-li mapu pro tisk, tak víte, že tam můžete přidat legendu k té mapě, můžete tam přidat měřítko, které je automaticky měněné, v případě se přiblížíte, oddálíte. Můžete tam dát směrovou růžici, můžete tam dát rám zeměpisné sítě a tak dále. Prostředky pro automatizaci tvorby symbolů, to jsou samozřejmě nástroje, které používáte už v momentě, kdy vytváříte symboliku pro ty jednotlivé mapové vrstvy, které tam vkládáte, stejně tak anotace. Potom, pokud pracujete tedy s nějakými rozšířenými prostředky pro tvorbu map, tak existují i nástroje pro řešení kolizí, konkrétně pro ArcGIS existuje extenze, která toto řeší. Pro další GISy určitě najdete také nějaké pluginy rozšíření. Samozřejmě, že další výstupy, grafy, tabulky, zprávy můžete najít. Už jsme zmiňovali, že je důležité z hlediska toho technického rozlišovat mezi interaktivní a neinteraktivní vizualizací. Interaktivní vizualizace probíhá na nějakém monitoru, LCD obrazovce, ať už je to na počítači, na telefonu. To znamená, ten uživatel může tu vizualizaci měnit na základě toho, že si zvolí nějaké možnosti, může vypnout, zapnout vrstvu, může i měnit tu symboliku a tak dále. Neinteraktivní vizualizace potom znamená, že to vezmete a vytisknete a tam ten uživatel samozřejmě už nic měnit nemůže. Z technického hlediska je dobré vědět, že ta interaktivní a neinteraktivní vizualizace se také liší způsobem využití barevného modelu. Zatímco interaktivní vizualizace používá vyzařované barvy, to znamená, čím víc barvy přidáme, tím světlejší bude. Tady vidíte, že od té základní červené, zelené, modré, to přechází postupně až do bílé, tak u tisku je to naopak. Čím víc barvy nanesete, tím tmavší ta barva je. Takže od té azurové, purpurové a žluté to jde až do černé barvy. Dá se to taky představit tak, že zavřete-li se s listem papíru potištěným do tmavé místnosti, samozřejmě na něm nic neuvidíte, kdežto ta obrazovka notebooku, počítače něco vyzařuje, to znamená, tam vždycky něco uvidíte. Proč tady ty barevné modely zmiňuji? Proto, že RGB, to znamená ty aditivní barvy, a CMYK, RGB jsou vyzařované barvy a CMYK ty odrazivé barvy, tak se nedají převádět úplně bezestrátově. To znamená, barevné podání monitoru a toho tisku bude vždycky trošku jiné. Tady vidíte ukázku toho, co je schopen zobrazit monitor, toho, co je schopna zobrazit tiskárna, a existuje celé odvětví tiskové, kterému se říká color management, které se v podstatě zaměřuje na to, abyste to, co vidíte na monitoru, alespoň při přibližně stejných barvách, dostali vytištěné. Je mimo, řeknu, záběr tohoto kurzu, abychom se tomu věnovali, nicméně měli byste o tom alespoň vědět. Takže potřebujeme pro tu neinteraktivní vizualizaci samozřejmě nějaké výstupní zařízení, ať už jsou to tiskárny, plotry nebo nějaké osvětové jednotky.
V podstatě ty tiskárny a plotry se dají shrnout do jednoho. A co se týká osvitových jednotek, tak pro vás, pokud nebudete pracovat v grafickém studiu, tak i ty osvitové jednotky v podstatě od vás potřebují to samé, předpřipravený soubor protisk. A my si v podstatě v tom následném vyprávění nejdřív tedy povíme něco o těch výstupních zařízeních a potom se budeme hlavně věnovat těm výstupním formátům. Plotry existují dvou typů. Perové a nebo ingoustové. Ty perové plotry dneska v GISech už na ně nenarazíte prakticky, protože to znamená, že tam vlastně popojíždí nějaké pero vybrané barvy a kreslí čáru. Což pro plnobarevný výstup je samozřejmě problematické. Nicméně mají dvě výhody. Za prvé jsou velice přesné a za druhé je to jediný výstupní prostředek, který můžete tisknout v podstatě přímo vektorová data, protože ten plotr pracuje tedy s vektorovými souřadnicemi, kreslí linie, vybarvuje plochy a tak dále. Samozřejmě, že tady ty obrázky, které tady mám, tak ty asi nejsou z těch nejpřesnějších zařízení. Nicméně ta přesnost právě předurčuje ty využití těchto plotrů v CADech, v Computer Aided Drawing tedy. Takže tam v té oblasti se i dneska můžete ještě s perovými plotry setkat. Daleko běžnější je ingoustový plotr, což není v podstatě vůbec nic jiného než velká ingoustová tiskárna. Začínají se objevovat už i velkoformátové laserové plotry, což zase je v podstatě zvětšená laserová tiskárna. Jak funguje ingoustová tiskárna, asi nikomu z vás nemusím představovat. Je tam nějaká tisková hlava, která jezdí sem a tam, mezi tím se posunuje papír a tím se tam tedy nanáší barva. Rozlišení těch tiskáren je tedy těch 360 až 720 dpi. Existuje celá řada tiskových metod, většinou se to liší typem ingoustu. Pro nás, jako pro tedy geografii, geomatiky, je důležité umět s tou tiskárnou, s tím výstupním zařízením komunikovat. Existují tři možnosti. Buď to máte ovladač přímo v konkrétním softwaru, což dneska prakticky se vám stane pouze, pokud používáte nějaký perový plotr, který je využíván CADovým programem, například MicroStationem. Nebo ta nejčastější varianta je, že máte prodaný operační systém, instalovan ovladač té tiskárny, což znamená to, že máte tiskárnu připojenou k počítači, dáte tisk, on to na té tiskárně vytiskne. Jste tady ale omezení tím, že potřebujete ovladače pro konkrétní operační systém a pokud, což se může v GIS snadno stát, protože ne každý asi vlastní doma A1, A0 tiskárnu, tak chcete vytisknout nějaký svůj výstup, tak to nesete někam, kde tento plotr mají. A potom potřebujete použít nějaký standardní formát pro popis tiskové stránky, což je v podstatě úplně nejobecnější ovladač pro tiskárnu, který můžete mít. V takovém případě použijete některý z následujících formátů. Pojďme se stručně podívat na to, co všechno existuje. Potom si povíme asi ty dva formáty, které se dneska nejčastěji používají. Takže všechno začalo v minulosti jazykem HPGL, což byl grafický jazyk speciálně pro perové plotry, to znamená, tam jste raster ještě vůbec nevytiskli. To bylo možné až potom při rozšíření toho jazyka HPGL ve verzi 2. Uvádím ho zde, protože to je v podstatě
první takovýto jazyk. Firma HP vlastně s tiskárnami začínala, byla jedna z prvních, která je vyráběla. Následně firma Adobe vyvinula formát PostScript, který je používán tedy v podstatě pro ten samý účel, pro popis tiskové strany. Můžete tam popisovat jak vektorovou grafiku, tak rastrovou grafiku, a k té rasterizaci dochází až v momentě, kdy se provádí tisk. Existuje několik úrovní toho jazyka, úroveň 1, 2, 3, a je to velice používaný formát, příponu má PS. Vy jste se s tím asi možná úplně nesetkali, takže se mnou nemusíte souhlasit, že je používan, ale on je používaný v desktop publishing procesu. To znamená, že grafické studio po vás tento PostScript může chtít. Existuje i zapouzdřená verze toho PostScriptu Encapsulated EPS, který říká, že nemusím popisovat celou tu tiskovou stranu, ale popisuju jenom nějaký obrázek a ten můžu vložit do tiskové stránky. To se vám zase hodí v momentě, kdy potřebujete přenášet nějakou grafiku, která má jak vektorovou část, tak rastrovou část dohromady, a můžete takto vkládat třeba obrázky do Wordu, obrázky do jiného softwaru a tak dále. Takže k tomu slouží soubor s příponou EPS. Můžete ho najít třeba jako exportní v ArcGISu. Existují další formáty, které v podstatě dělají to samé, ať už je to Computer Graphic Metafile, který je zase vyvinut firmou, která vyrábí software CorelDRAW, anebo velice často se potkáte s Windows Metafile, respektive Enhanced Metafile, WMF, MF. To jsou zase formáty, které můžete využít pro ten přenos. Rozdíl mezi tím EPS a WMF, MF je samozřejmě ten, že to EPS vám načte i kolega, který má Linux, který má Macintosh, ale bude mít problémy s tím WMF, MF, protože to je platformně závislé. Všechny tyto formáty dělají to samé, ale musíte vědět, s kým komunikujete na konci, co on je schopen načíst. Samozřejmě existuje celá řada těchto formátů, můžete najít i další, ale myslím si, že ty, které jsem tady uvedl, byly takové ty základní. Už jsem zmiňoval, jaký formát zvolit. S tím PostScriptem, komunikujete-li s profesionálním DTP studiem, určitě neuděláte chybu. Když ale naopak nemáte PostScriptovou tiskárnu a někdo vám PostScript pošle, tak ten Ghostview můžete použít i proto, abyste to zase z toho formátu PS převedli někam jinam, třeba do formátu TIFF, JPEG, PNG, cokoliv budete potřebovat a co vám ta konkrétní tiskárna potom zpracuje. To je jinak právě princip těchto tiskových formátů všech, že jak už jsem několikrát zmínil, oni drží jak vektorovou, tak rastrovou grafiku pohromadě. A vlastně k tomu té rasterizaci, protože ta tiskárna tiskne rastr, tak dochází až v závislosti na konkrétním tisku, na konkrétní tiskárně. To znamená, máte jeden PostScript a máte dva druhy tiskárny. Jedna vám tiskne 300 dpi, tak se vám ten vektor rozrastruje na těch 300 dpi, ale potom máte osvětovou jednotku, která třeba tiskne na 1200 dpi, tak z toho jednoho PostScriptu můžete udělat i kvalitnější export právě do té tiskárny z 1200 dpi. Kdybyste to měli rozrastrované už předtím na 300 dpi, tak z toho samozřejmě lepší rozlišení už nevytáhnete. Takže pro práci s tím PostScriptem a i vlastně pro převod celé řady
formátů. Doporučuji program GhostView, který je založen na tomto jazyce GhostScript. Když si najdete na webu GhostView, tak vám to dá návod, jakým způsobem to instalovat. Já jsem tady dosud přehlížel formát PDF, který je vám asi známý, a v podstatě úplně zjednodušeně by se dalo říct, že se jedná o takovou modernější, uchopitelnější formu PostScriptu, a pokud budete pracovat s PDFkem, tak i to DTP Studio ho od vás vezme, umí si ho na PostScript převést a zpracovat ho. Takže samozřejmě zase platí jako pro ty předchozí formáty, může to obsahovat text, vektorovou i rastrovou grafiku dohromady. Zajišťuje to, aby to vypadalo stejně jak na monitoru, tak aby to se tedy vytisklo na libovolné tiskárny. Dneska už v podstatě není problém sehnat takzvanou PDF tiskárnu. Je to ovladač, který si nainstalujete jako Windowsovskou tiskárnu, a když to vytisknete přesto, tak se vám výstup uloží do PDF. Jako příklad uvedu třeba Qt PDF Printer, Cute PDF Printer, pokud byste měli zájem. Microsoft Office dneska už nabízí přímo export do PDFka, ArcGIS tuším taky a tak dále. Takže toto jsou informace k PDF a tím končíme tu neinteraktivní vizualizaci. Ještě ukázka samozřejmě, že ta neinteraktivní vizualizace je především určena pro tisk map. Více o tisku map z hlediska té estetiky kartografie odkazuji na tematickou kartografii a potom zase ještě dál k těm technologiím, spíš už těch tiskových studií, se věnuje předmět počítačová kartografie. Když se podíváme na interaktivní vizualizaci, tak ona i ta interaktivita se samozřejmě vyvíjela od těch původních vizualizací v tom profesionálním GISu, kdy ta interaktivita byla minimální přes rozvoj interaktivity v desktop GIS, potom vlastně v internet GIS a dneska už i v mobilním GIS, a můžeme se bavit i o tom 3D zobrazení. Takže pojďme se na tu interaktivní vizualizaci podívat blíže. Začneme u desktop GIS, kdy skutečně s rozvojem grafického uživatelského rozhraní, se kterým přišla firma Xerox, pak to převzal Macintosh, pak vyšly Windows 3.1, tak se v podstatě ovládání počítače pomocí klávesnice a myši stalo de facto standardem, který se používá do dneška. A na to reagovali i GISy, kdy vytvořili takzvané desktop GISy, a dá se říci, že to jsou ty GISy, tak jak je dneska známe. Vzpomeňme si na to povídání o historii GIS někdy ze začátku semestru. To znamená, že můžeme využívat plnou interaktivitu tak jako v jakékoliv jiné aplikaci, ve které jsme zvyklí na počítači dnes. Samozřejmě tam ty desktop GIS potom přinesly ještě další věci typu propojování s informačními platformami podniků, ale to teď je trošku bokem té vizualizace. Co bylo důležité? Byl důležitý za prvý grafický výkon počítače, za druhé potom v druhém sledu rychlá síť, protože ne všechna data máme, zdaleka ne všechna data máme dneska na jednom počítači, a samozřejmě i způsob, jak jednoduše nebo složitě se to celé dá ovládat, to znamená, jak velké množství lidí je schopné se to naučit. Já bych se zastavil ještě tady u toho grafického výkonu počítače. Tady v podstatě GIS vděčí za, tak jako spousta jiných odvětví, vděčí za rostoucí výkon hardwareu, v podstatě hernímu průmyslu, který toto v minulosti tlačil dopředu a stále tlačí. Ta interaktivní vizualizace na, tady byla ukázka, jak vypadá ten desktop GIS, jo, můžeme si asi představit, tohle to je screenshot z nějakého ArcGISu, takže to už jste asi viděli.
Co se týká publikace map na internetu, tak tam ta výhoda u té vizualizace je hlavně ta, že to dostanete k širšímu publiku. Protože ten uživatel nemusí vlastnit licenci žádného softwaru, nemusí mít žádný open source nainstalovan. On nebude mít samozřejmě nějakou velkou interaktivitu ve smyslu, že by mohl dělat analytické operace tak, jako jste zvyklí třeba vy v tom Argisu, ale bude mít alespoň to základní prohlížení mapy k dispozici. Vychází to celé toto publikování na internetu z architektury client-server, která je více probírána potom v internetových technologiích pro geodata. Tam bych teď nerad zabíhal. Jenom pro představu, tady máme ukázku ze serveru geoportal.gov.cz jako tenkého klienta. To znamená klient, který vlastně nemá žádná data, nemá žádné velké ovládání u sebe, ale, a to je ten klasický webový klient, ale můžeme si představit i silného klienta, v tomto případě Argis, který se kouká na úplně stejnou datovou sadu, jo, pardon, není úplně stejná, tady to jsou, ale dívá se na stejnou databázi, tady se díváme na rozložení krajů, tady se díváme na silniční síť, ale díváme se tedy na stejný server geoportál CNIA.cz a jenom jiným klientem. Tady v tom klientu samozřejmě můžeme data vzít, natáhnout si je do ArcMapu, tohle je ArcCatalog, a tam s nimi dále pracovat. Tady si je můžeme pouze prohlížet. Takže to je rozdíl tenkého silného klienta. Tady jako příklad těch tenkých klientů uvádíme ty známé mapy.cz, Google mapy, existuje těchto řešení celá řada. Ti silní klienti, to je v podstatě využívání nějakého GISovského serveru GIS desktop prohlížečem. Dá se ale říci, že ten rozdíl se smazává, protože dneska už řada webových prohlížečů skutečně umožňuje i poměrně náročnou práci s geodaty. Tak další, co u té interaktivní vizualizace můžete vidět, tak samozřejmě je to zobrazení nejenom na jednom monitoru, ale zobrazení na více obrazovkách. Existuje možnost dotykového ovládání, tady je to na velké obrazovce, ale můžete si to představit i na malé dotykové obrazovce telefonu, že jo, například. A k dalším z těch trendů v interaktivní vizualizaci je buď to procházení 3D scén ve 2D v perspektivním pohledu, zase tady velký rozvoj byl díky počítačovým hrám, takže tady vidíte nějaké ukázky, pořád se jedná o 2D zobrazení, pouze se díváme na data, která se perspektivně promítají a tím se vytváří dojem 3D. Existují i plně 3D vizualizace, ty se používají zejména ve fotogrametrii. Tady je příklad třeba toho dvojmonitoru a polopropustného zrcadla, takže i bez brýlí vzniká výjem toho 3D obrazu, existuje celá řada 3D brýlí a potom jsou to samozřejmě holografické projekce. Takže všechno toto, co jsem tady teď jmenoval, jsou interaktivní vizualizace více či méně a to znamená, některé jsou interaktivnější, některé méně, ale ta interaktivita tam vždycky je. A všechny využívají vysařované světlo. Jedinou výjimkou by mohla být nějaká e-ink based vizualizace založená na elektronickém inkoustu. Tam ale zatím ty inkousty nejsou, ta používá subtraktivní barvy. Ale zase tam ta interaktivita je velmi omezená proto, protože ta vizualizace je velmi pomalá. Takže to bylo k interaktivní vizualizaci. V další fázi si budeme povídat o implementaci projektu. Implementovat GIS do nějakého podniku samozřejmě je složitější záležitost, než když si ten ArcGIS nainstalujete u sebe na notebooku. Takže je třeba celý ten proces rozdělit do několika kroků, do několika etap a my se na ně podíváme.
Zaprvé je třeba si v tom podniku zahrát na takového GIS ambasadora, vysvětlení toho, co to GIS znamená, co by mohlo to tomu podniku přinést. Potom musíte zjistit vlastně požadavky uživatelů, co by si od toho představovali, vybrat nějaký software, zavést to do provozu na nějakém pilotním území, chvíli to provozovat, vyhodnotit úspěšnost projektu a plánovat do budoucna. Pojďme se na to podívat detailněji. Je třeba si uvědomit, že i když se třeba v organizaci pohybuje několik lidí, kteří ví, že GIS by mohl pomoci, jsou to většinou nějací operátoři, analytici, dovedou si představit konkrétní přínos toho softwaru a toho řešení nasazeného pro jejich práci, tak je nutné začít vůbec seznamovat s principy GIS a s, hlavně s těmi výhodami pracovníky, kteří mají kompetenci rozhodovat o směřování toho podniku, směřování té firmy. Takže tam v podstatě vy musíte mluvit s nějakými manažery a relativně jednoduše jim vysvětlovat, protože nejsou znalí geomatiky, geografie, vysvětlovat jim, k čemu jim může být nasazení takového toho systému ve firmě. Samozřejmě, že oni se budou ptát po finančních benefitech. Když tedy dojde k rozhodnutí o zavedení GISu do organizace, tak je potřeba zjistit, co si ta organizace představuje, že by pomocí GISu dělala. Samozřejmě, že ta úvodní znalost nějaká je, ale teď se mluví o tom, že do detailu jsou vyhodnoceny uživatelské i funkční požadavky a z toho by měla vypadnout nějaká kritéria na software, na hardware, na data a v dalším kroku se vezme několik dostupných systémů, zjišťuje se, nakolik jsou nebo nejsou vhodné, dá se to dělat i vícekolově a ve výsledku tohoto vyhodnocování by vám měl vypadnout jeden software, kterým bude, nebo skupina softwarů, kterými budete řešit ten váš problém. Takže důležité je si uvědomit, že by se mělo postupovat od uživatelských požadavků, nikoliv od toho, že já znám Argis, vím, že je dobrý, tak tam nasadíme Argis. Skutečně může se stát třeba v tomto konkrétním případě, že budete zbytečně drahé řešení nasazovat na jednoduchou záležitost, nebo to třeba nasadíte na něco, co není vhodné. Když je rozhodnuto o výběru softwaru, samozřejmě se nakoupí nebo vybere odpovídající hardware, na kterém se to dá nainstalovat. A potom se ten software zprovozní z daty z nějakého menšího území, z nějakého pilotního území, aby se tam otestovalo, jakým způsobem to funguje a získala se zpětná vazba. Ten software se vylepšil, celý ten systém se vylepšil a mohlo se to nasadit na celém tom zájmovém území. Běžný provoz samozřejmě zahrnuje každodenní údržbu, podporu uživatelů, případný další vývoj o další nástroje, které jsou potřeba. A samozřejmě je třeba vyhodnocovat úspěch toho projektu a plánovat do budoucna, protože i ten zavedený GIS nevydrží na pořád. Má nějaký životní cyklus a na konci toho životního cyklu je třeba plánovat o nasazení další generace informačního systému. My v podstatě teď jsme si takhle velice ve zkratce proběhli těch několik bodů, které se mají provést při implementaci GIS projektu do nějaké organizace. Ale pojďme se podívat ještě na chyby, které mohou vzniknout při tom zavádění. Ještě tady poslední zmínka k životnosti GIS zase. GIS v podstatě není jenom ten software, je to i ten hardware, technologie, lidé a tak dále. To už jsme si zmiňovali, to jsou ty strukturální komponenty GIS, vzpomeňte si. A co je zajímavé vidět, že
Nejvíce stárne ten hardware. Skutečně v korporátním prostředí se ten hardware mění jednou za 3 roky, co se týká uživatelských stanic, co se týká serverů, dejme tomu za 5 let. Software oproti tomu, pokud máte nějaké funkční řešení, tak se zas až tolik nemění. My samozřejmě na univerzitě většinou máme instalované poslední verze softwarů, ale jako příklad mohu uvést vojáky z Dobrušky, kteří na technologii ARGIS mají rozběhnutou tvorbu digitálního území 1:25 000 a v podstatě, i když už někdy od roku 2002-2003 je k dispozici verze ARGIS 8, tak oni na tuto novou technologii naskočili teprve někdy před 2-3 lety, někdy 2011-2012. Takže do té doby používali ARGIS verze 7, pak naskočili samozřejmě na aktuální verzi ARGISu. Což je ten software, ale tady v tomhle konkrétním příkladě v podstatě došlo i ke úplné změně technologie, protože zatímco ARGIS 7, to vlastně nebyl ARGIS, bylo to ARGINFO, tak bylo ještě posledním příkladem toho skutečně profesionálního GISu, který neměl ale tu příliš velkou interaktivitu a který začínal někdy úplně v začátcích GIS a přeskočili na ten desktop GIS ve vydání ARGIS, jestli to byla tenkrát 9, 10 aktuální. Takže to je k životnosti těch jednotlivých komponent a pojďme se podívat už na ty slibované chyby. Za prvé, nedostatečně identifikujete ty pracovníky, které byste měli, když to řeknu, přetáhnout na svou stranu. To znamená, máte dobrou ideu, snažíte se ji prosadit, ale někomu jste něco špatně vysvětlili a on se pak postaví úplně zbytečně proti vám. V další fázi chybně vyhodnotíte to, co GIS umí a co byste od něj chtěli. Tady problém téhleté fáze těch uživatelských požadavků je ten, že to je fáze, kdy se o GIS ještě v té firmě zase až tolik neví a přesto byste potřebovali udělat poměrně fundované rozhodnutí založené na velké znalosti. Tam se doporučuje skutečně najmout si nějakou konzultační firmu, která vám s tím pomůže, ale pozor na to, musíte samozřejmě najmout firmu, která bude konzultovat nezávisle, nikoliv bude prosazovat software, který sama dodává. Další chyba, špatně odhadnete náklady na systém, bude to stát víc, problém samozřejmě, protože pak ten systém nevydělává tolik, kolik by měl a tak dále. Chybně naplánovaný přechod, to znamená, že to bude trvat déle, než jsme čekali, zase často se stává a je chybně naplánovaný čas na to, aby jednotliví pracovníci ten systém v podstatě zvládli. Takže když se na to podíváme podrobněji, tak tady máme už napsáno to, co jsem já už zmiňoval na tom prvním snímku, takže hlavně se to týká většinou těch manažerských postů plus třeba se zapomene řeknu na správce sítě a tak dále. Tady k tomu chybnému vyhodnocení schopnosti GIS ještě se dá říct, že zase je tam to druhé riziko, než jsem zmiňoval před chvílí u toho ARGISu, to znamená, jsem říkal, že půjdeme v podstatě s dělem na komára, tak tady zase koupíte levnější produkt a najednou zjistíte, že vám ta technologie nestíhá a tím pádem pracně budete buď to dovyvíjet za velké peníze nějaké další rozšíření, případně to vůbec nepůjde a budete muset zvolit jinou technologii, to je samozřejmě také problém. Tady k těm odhadnutým nákladům, tak je nutné si uvědomit, že cena za software a hardware je zlomková. Skutečně nákladná jsou data, která potřebujete udržovat aktuální. Když zase dneska
Pokud dobře zvolíte datovou politiku, tak celou řadu datových zdrojů můžete získávat externě na základě nějakých webových služeb, ale je nutné si uvědomit, že ty webové služby také nemusí být dostupné v režimu 24 hodin, 7 dní v týdnu a tak dále. Tak tohleto si myslím, že je klíčové. Tady je ukázka nějakého manažerského grafu. Takovýmto způsobem roste produktivita firmy nebo případně stagnuje bez GIS. Ovšem vždycky, když nasadíte něco nového, tak produktivita klesne. A po určitou dobu to bude horší a horší, než se vám podaří zaškolit všechny lidi, kteří s tím mají pracovat. Bude-li to malý projekt, tak tady to je 1, 2, 3, 4 roky, nemusí platit, mohou to být 3 měsíce, ale teď jako se odmyslíme o tom měřítka, toto je tam vždycky. A pokud řeknete, že v tomhle případě třeba za 3 roky už ten systém bude vydělávat a on bude vydělávat za 4,5, tak samozřejmě máte problém. Takže skutečně dokázat odhadnout ten čas potřebný pro zvládnutí toho nového systému je velice klíčové. Což je ještě zmíněno tady. Nenechte se napálit typickými ukázky dodejců systémů, kde vám ukážou například, že vyhodnocení leteckých snímků a vytvoření ortofotomapy je záležitost na 20 minut. Když potom se do toho ponoříte, začnete to zkoušet sami, tak zjistíte, že nad tím strávíte 2 dny, abyste to se tedy naučili a začalo to fungovat a pak dejme tomu, že jste schopni ten samý úkol udělat za půl dne nebo 2 hodiny třeba, ale určitě ne za těch původních 20 minut. To je prostě marketingová ukázka s předpřipravenými daty na to, aby to oslovilo zákazníka. Tak. A to je vlastně k implementaci GIS projektu všechno. Jak už jsem říkal, nebudete asi ti, kteří budou hned poprvé nasazovat ten systém od začátku, pokud náhodou ano, samozřejmě existuje celá řada publikací, kde můžete nasát teoretické informace. V takovém případě bych ale skutečně doporučoval konzultace s nějakou firmou, která už něco zaváděla, protože ta firma to samozřejmě nepřizná, ale v realitě to funguje tak, že na prvním projektu se to učíme, na druhém projektu už zhruba tušíme, co dělat a třetí už umíme. Takže je to jenom o tom, že ta firma už třeba má ty dva projekty za sebou. Poslední, čemu se dnes budeme věnovat, jsou trendy v GIS. Nejdříve se podíváme na ty datové zdroje, tak pro připomenutí ty klasické zdroje tady máme vyjmenované. Co se týká těch nových zdrojů, tak je to kombinace geodézie a GPS, to znamená, používáme GPS v podstatě jako náhradu na připojení k místo připojení bodového pole. Můžeme celou řadu věcí zaznamenávat těch tematických vrstev, pokud se nebavíme o základních datových sadách, tak můžeme zaznamenávat i nějakými turistickými GPSkami. Takže to je GPS, respektive k GNSS, protože říkali jsme si, že GPS Navstar je první z těch systémů, ale existuje GLONASS, Galileo, čínské Baidu nebo Kompas a tak dále. Další zdroj, který jsme si zmiňovali, je zdroj leteckého skenování LIDAR. Dneska vlastně už existuje pro velké část území České republiky zpracovaný digitální model reliéfu páté generace, který je z těchto leteckých dat zpracován za velice rozumné ceny, prodávaný dostupnost geoportálu CZK, takže myslím si, že pro řadu vašich třeba bakalářských diplomových prací bude vhodný. A jako poslední, samozřejmě zvyšující se rozlišení obrazových záznamů, ať už u fotogrametrie, ať už u toho dálkového průzkumu země. Pak jsou to různé šikmé snímky, vzpomeňte si na to, jakým způsobem vstoupily šikmé letecké snímky do map.cz, do Google Map. Dneska už je to i mobilní mapování, že jo, pořizování
street, různých street view, ať už je to od Google, ať už Seznam teď něco dělá dalšího a tak dále. Těch aktivit je celá řada. To znamená, těch dat bude stále jenom a jenom přibývat a v podstatě důležité je umět si z těch dat vybrat a umět je efektivně zpracovat a analyzovat. Co se týká hardwareu, tak dneska jsme se bavili o těch vizualizacích, tak dneska už se o těch perových plotrech nebavíme, bavíme se o ingoustových, laserových plotrech. Co se týká těch pracovních stanic a PC, pracovní stanice dneska už snad ani neexistují ve smyslu nějakých Linuxových workstations. Dneska už v podstatě na notebooku můžete dělat to samé, co na nějakém desktopovém počítači. Hlavně i třeba proto, že máte celou řadu služeb, které můžete využít v cloudu, to znamená někde na internetu, bez toho, abyste provozovali ten server, někdo vám poskytuje server, který vám něco zpracuje, ať už je to střih videa, ať už jsou to GIS data, tedy geografická data, ať už je to třeba nějaká analýza těch geografických dat a tak dále. S tím samozřejmě souvisí rozvoj vysokorychlostních sítí, bez kterých by toto nebylo možné. Dál rozvoj hardwareu pro sběr dat, tam dneska už nejenom profesionální GIS přijímače, GPS, které vám umožní mapovat, dneska už každý trochu chytrý telefon umožňuje nainstalovat si nějakou aplikaci, pomocí které můžete zaznamenávat trasu, zaznamenávat nějaké body zájmu a tak dále. To znamená, můžete pro GIS vytvářet tematické vrstvy. Co je dalším trendem z hlediska hardwareu, tak jsou to různá zatím třeba řekněme nestandardní výstupní zařízení, ale vzpomeňme si třeba na 3D televize, existují ty různé 3D brýle, holografické displeje a tak dále. Takže to je k tomu hardwareu, k softwaru, tam vlastně, tady se omlouvám, tady už by mělo být Open Geospatial OGC konzorcium, OpenGIS je starý název, pak se přejmenovali na Open Geospatial konzorcium. Zkrátka tato organizace odvedla obrovský kus práce na standardizaci datových modelů, takže jsme schopni data vytvořená v jednom softwaru zpracovat dále v softwaru, který dělá konkurence. Toto je skutečně velice důležitá záležitost, že v podstatě nejste svázáni s jedním softwarem. Další věc je rozvoj client-server architektury. S tím souvisí ty cloudové řešení, které jsem zmiňoval. Rozvoj datových serverů pro geografická data, tam v podstatě dneska i díky iniciativě Inspire dochází k tomu, že celá řada datových zdrojů, které dříve po Evropě byly za finanční prostředky dostupné pouze, tak dneska jsou dostupné zdarma formou různých webových služeb, ať už jako rastry nebo i jako vektory. A díky tomu vlastně vy máte vyřešenou tu největší bolest, která v GISech bývala třeba ještě 10 let nazpět. Jste měli technologie, měli jste znalosti, ale měli jste obrovský problém sehnat data, se kterými byste pracovali. Tak, další bod, začleňování GISů do větších informačních systémů. Tam skutečně to je velice, řeknu, perspektivní záležitost. Celá řada podniků má své informační systémy, ona je nezahodí jenom proto, že najednou je tady nějaký GIS, který k tomu přidává mapu nebo nějaké prostorové zobrazení, ale pokud dokážete ten GIS propojit s jejich atributovými daty a využít atributová data k tomu, abyste je vizualizovali v mapě a pomocí této vizualizace dosáhli nějakého ušetření nákladů, třeba protože je přehlednější, že je rychlejší ta interakce s uživatelem a tak dále, ušetří se nějaký čas. Chybovost třeba, protože se tam snadno odhalí chyby, tak potom takový projekt má velikou šanci na úspěch.
Ono to souvisí trošičku s objektově orientovaným GIS, který se používá pro složitější aplikace, typicky pro nějaké inženýrské sítě právě v tom korporátním sektoru. A poslední, i když ne nejméně důležité, je to, že GIS skutečně zatím pořád ještě zůstává ve dvou dimenzích, ale svět, ve kterém žijeme, je 3D a byť GIS v tu chvíli už poskytuje celou řadu 3D vizualizací, pořád je trošičku problém v tom 3D provazovat atributová prostorová data a ta data potom analyzovat. V tomto směru se děje celá řada výzkumů u nás na oddělení a my si myslíme, že tohle je trend, který skutečně je zlomový a to bude ten, řeknu, technologický trend, ta další generace GISu bude skutečně muset umět pracovat s 3D daty, tak jako dnes umí pracovat s 2D daty. Takže tohle to si myslím, že je také podstatný trend. Samozřejmě o těch trendech by se dalo mluvit ještě dál, ale nechme to na další předměty při vašem studiu v případě zájmu. Pro ty, pro který to byl základní kurz, tak věřím, že naplnil to očekávání, že jste se dozvěděli o GIS ty základní informace a budete vědět třeba i v budoucnosti, kam sáhnout, abyste si ty znalosti osvěžili. Pro ty z vás, kteří budete se si prohlubovat ty znalosti v GISech, tak věřím, že se potkáme v dalším studiu, ať už na předmětech nebo případně v nějakých projektech vašich, ať jsou to ty různé předměty, projekt 2 až 5, bakalářské práce a tak dále. Všem vám děkuji za pozornost v průběhu semestru a doufám, že úspěšně absolvujete i zkoušku, zápočet a zkoušku, takže pevné nervy do zkouškového období.